Takže čo se děje, já jsem Sava a vítám se na Daša, no a dneska to bude z Robloxu, bude to aspoň tak 3 hodinové. A ne, jinak tady nejsem sám, jsem to s tomu malíkem. Čau, tady ten debžo se asi posral. Ty po mě to přivřelo ten výtah. Mě zabil. Bože, to byl, ne, to nebyl vůbec plný. Kde jsou slendy? Slendy. Tady by měly být slendy. Jo. Počka, dáme si to trochu se zvukem. Kurva lidi! Co? To je širak! Prosím, pomoc! Dobře,
Bendyho. Ne. To je FNAFko! To je FNAF! To je FNAF! Lidi, to je FNAFko! Bafnout a nějaká ta číka. A vidíte ten kapkýk, ten kapkýk. Můžeme tam už? Oni nás tam něco pustí. Počkejte lidi. Já myslel, že je to FNAF song. No dobré. Ještě musíme jít rychle, rychle. Dělej, ať nezmizí Freddy. Freddy. Dělej. Freddy! Já chci fotku s Freddym. Dejte mi Freddyho. Freddy! Oho, to přivřelo Freddyka. To bylo dobrý tak. Mě tam zabil ten Freddy lidi, viděl jste to, že? To jsou ti! Ne, oni nás teď budou zabíjet lidi, dejte si na ně pozor. Oni zase budou od krve, myslím. FNAF bylo lepší teda. Ale škoda, že jsme nemohli utíkat. Teďka, kdyby bylo něco dobrýho. Jako, ještě to řeknu, ale ještě neukončil video. Takže, dejte určitě like za to FNAFko bych. Te žádal like. To je širak, že? Dobrá písnička. Spooky scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls shock your soul, seal your doom. A teď kom si bendy. Nebo mě to. To s tím hodně. Thank you.
Jason? Jason? Takže jsme tu. Ne, to je to, jak to jsem dřív vzpomněl. Sama radost. Že jo. Hi everybody, and welcome to the Shrek in the Swamp Karaoke Dance Party. I'm gonna take things down. Like, obier,